Asus RPN 14 je Wi-Fi extender, se kterým snadno rozšíříte signál do odlehlejších částí větších nebo vícepatrových budov, či si zajistíte signál i na zahradě. I pro ty nejobtížněji přístupná místa tak získáte pokrytí signálem vysokorychlostního internetu s frekvencí 2,4 GHz. Díky LAN konektoru můžete tímto způsobem připojit i váš pevný počítač bez Wi-Fi modulu. Výborné pokrytí obstarávají interní antény MIMO. Intenzitu signálu z vašeho hlavního routeru ukazují LED indikátory. Instalace RPN 14 nevyžaduje žádné CD či stahování ovladačů. Dokonce není třeba ani nastavování v počítači. Stačí stisknutí VPS tlačítka na vašem routeru a na extendru. A už tímto dojde k optimalizovanému připojení. Případné pokročilé nastavení je možné učinit z počítače, ale i tabletu či telefonu. Na Asusu RPN 14 najdete také mini jack konektor, který umožňuje další funkci bezdrátové přehrávání hudby. S aplikací Asus AI Player můžete přehrávat hudbu z vašeho Android či iOS zařízení skrze reproduktory připojené do extendru a zbavíte se tak spousty zbytečných kabelů. Tímto způsobem si můžete pustit také oblíbenou stanici internetového rádia. Zde výčet schopností nekončí. RPN 14 má v sobě zabudované LED světlo, které můžete využít jako jemné noční osvětlení. Pod povrchem s pro Asus typickým vzhledem najdeme dotekový senzor, kterým ovládáte osvětlení, ale také spuštění a zastavení přehrávání hudby. Snadno zaměnitelným výrobkem stejného výrobce je Asus RPN 53. Tento extender identického sledu rozšiřuje signál hned ve dvou frekvenčních pásmech. Konkurentem je také D-Link DIR 505, který má navíc USB port, přes který můžete nabíjet svá mobilní zařízení. Příslušenství lze nabídnout sady reproduktorů pro využití bezdrátového přehrávání hudby. Asus RPN 14 rozšíří signál na vzdálenější místa. Instalace je snadná, stačí stisknout VPS tlačítka. Díky mini jack konektoru můžete bezdrátově přehrávat hudbu. Zařízení obsahuje také noční LED světlo, které lze ovládat pouhým dotykem. Snadný přístup k internetu s tímto rozšiřovačem signálu přeje Team OK.